Dobrý den, mé jméno je Michala Čičváková a ráda bych vás přivítala v úvodním dílu seriálu o české poezii ve světě, který si pro vás přichystalo České literární centrum. První díl se zaměří na oblast Německa. Představíme vám edici nakladatelství Hochrod, ve kterém pravidelně vychází sbírky českých básníků. Pro vydání překladů jsou ale zásadní osobní setkání mezi autory a mezi překladateli a právě o nich nám něco více poví Jonáš Hájek. Pro export české poezie do Německa je důležitá spolupráce s literárními domy. Asociace spisovatelů spolupracuje se dvěma literárními domy v Německu, konkrétně s Domem pro poezii v Berlíně a s literárním domem Ericha Kestnera v Drážďanech. S Domem pro poezii v Berlíně jsme podnikli už několik projektů. V roce 2017 jsme tam dovezli 6 českých básníků na takový minifestival, který se jmenoval Podivní přátelé. Například tam poprvé v historii spolu četli Petr Borkovec a Jaromír Tippelt. A v rámci tohoto podniku se uskutečnilo taky pracovní setkání nakladatelů, básníků a překladatelů, na kterém se poprvé spolu potkali Víclíva se svojí překladatelkou Katrin Jankou, Jaromír Tippelt s Martinem Mučlerem, ale také Natálie Paterová s Martinou Lízou. A všichni tito jmenovaní již vydali samostatné sbírky v Německu. Takže toto byla veliká, veliká radost. Následovalo o rok později další setkání jiných českých básníků s český básníky německými. Jednalo se o překladatelskou dílnu First Schmuggel, česky jsme ji nazvali Překladiště, a z tohoto překladatelského zápolení intenzivního vzešla také antologie. Takže toto je spolupráce s Domem pro poezii, kterou provází také činnost pro mezinárodní web Lyricline, kde jsou prezentovány autorské nahrávky básníků z celého světa a asociace spisovatelů má na starosti právě tu českou sekci. Literární dům Ericha Kestnera v Drážďanech organizuje už přes 20 let Drážďanskou cenu lyriky. Ta se uděluje každé 2 roky, uděluje ji město Drážďany a loni byla udělena již po 13. Tato cena je unikátní v tom, že se jedná o záležitost dvojjazyčnou, protože se jí mohou účastnit, ucházet se o ní jak německy píšící, tak čeští básníci. A také tato cena, myslím, má hluboký smysl v tom vzájemném zbližování české a německé básnické scény. Jednak se ti básníci mohou navzájem setkat, ale mohou se taky seznámit s texty toho druhého prostřednictvím překladů na jednotlivých autorských čteních. Německé nakladatelství Hochrod má už několik let edici překladů českých básní, která se jmenuje Edition Ostrovers. Jsou to bilingně koncipované básnické sbírky. A její editorkou je Martina Líza, překladatelka a bohemistka, a já. Wir präsentieren darin zeitgenössische tschechische und seit diesem Jahr auch slowakische Lyrik. Und dadurch, dass die tschechische Literatur und Lyrik dann in ganz besonderem Maße im deutschsprachigen Raum noch oder immer noch relativ wenig vertreten ist, geht es hauptsächlich darum, dem deutschsprachigen Publikum vielleicht die ersten Einblicke in die aktuelle tschechische Lyrik zu geben. Und deswegen suchen wir uns Autorinnen und Autoren heraus, die noch keine eigenständige Publikation auf Deutsch haben, die ungefähr aus der mittleren bis jüngeren Generation kommen. Und naja, und das letzte Kriterium ist dann natürlich auch unser ganz subjektiver Geschmack. Doposud v této edici vyšlo 7 sbírek. Šlo o sbírky těchto autorů: Jaromír Tippelt, Marie Šťastná, Jan Těsnohlídek, Olga Stehlíková, Natálie Paterová, Milan Děžinský. V tomto roce vyjde ještě sbírka Jitky Bret Srbové, na kterou se moc těšíme. Off topic von Jan Škrob ist der 7. Band unserer Reihe. Das Buch ist im November 2020 erschienen.
und übersetzt haben das meine Kollegin Jana Krütsch und ich. Když jsme na začátku s Martinou přemýšleli, které autory a autorky budeme vydávat, tak jméno Jan Škrob na tom seznamu stálo okamžitě, protože já i Martina na Honzově poezii oceňujeme především její jazykovou vytříbenost. Já Honzu považuji za takového rapujícího šamana, který opravdu má zvláštní přednes a na mě má jeho přednes až takový, uvádí mě do takového zvláštního tranzu. Takže považuji za důležité, že jeho básně vychází i německy. Honzo, cítíš nějaké speciální vazby na německou kulturu? Vlastně si nejsem jistý, jestli bych mluvil o speciálních vazbách. Na druhou stranu asi hned po slovenské kultuře, kde ten kontext samozřejmě je velmi specifický i blízkosti jazyků. Mám k té německé kultuře nejtěsnější vazby. Částečně je to proto, že trošku německy umím, takže mám třeba i možnost sledovat tu poezii v původním jazyce, která tam vzniká. Zároveň trošku shodou různého dění jsem se účastnil více literárních projektů česko-německých, takže ten vztah tam samozřejmě je a myslím si, že je pevný. Cítíš se být součástí nějakého současného proudu evropské poezie? Pro mě je poměrně důležitý na vědomí úrovni se nikam konkrétně nezařazovat, ať už jde o českou poezii nebo evropskou. Zároveň samozřejmě tím, že o tu poezii zájem mám, různojazyčnou, z různých kultur a zajímá mě ten celkový kontext, tak si myslím, že určitě jsem spoustou současného dění v evropské poezii ovlivněný, jenom si myslím, že to není můj úkol úplně určovat, co to je. Já sám nevím, kam se zařadit, nedělám to rád. Každopádně asi ta zásadní odpověď na tu otázku je, že mě to evropské současné, celoevropské dění zajímá a cítím se být jeho součástí takhle obecně řečeno. Možná jeden takový aspekt, který mi přijde zajímavý té současné evropské poezie, který si myslím, že na mě má vliv, je to, že ta poezie je narrativnější, do určité míry se stírají nějaké rámcové rozdíly mezi poezií a prózou. Vlastně si myslím, že hodně současných básníků znovu objevuje, protože to samozřejmě není nový jev. Starověká poezie tohle to zná taky, ale myslím, že teď se to zase dostává trošku do popředí, to, že báseň může vyprávět příběh. Tak to mi třeba přijde jako zajímavá věc, možná jako jedna z řada témat, které samozřejmě nejsou palčivé a důležité jenom pro básníky, je téma environmentální krize, ke kterému si myslím, že současná česká poezie, ale i evropská poezie a nejen evropská poezie se vztahuje různým způsobem. Myslím si, že tam je důležité to, že způsob, jak se k tomu stavit, způsob, jak na to reagovat, není nějaký jeden daný. A přijde mi ale zajímavé pozorovat, jak právě tohle téma a další podobná témata vlastně mimo poezii, tu poezii přece jenom ovlivňují.